Ej, ahoj diváci, moje jméno je Michal, na YouTube Nevídaný kořen, já vás vítám u dnešního videa. Přátelé, dneska tady máme hodně nevídaně, speciální video. Moje kolegyně pro dnešní video bude Sabina. Bude Sabina. Natočili se, přátelé, rozhovor. Otázka týdne se ptali a my jsme vám ve videu nejsou odpověděli. Užijte si video, mě se krásně tím, ahoj, čau. Mačkáš mi hada, jo. Ty jeho, čau. Jaký je vlastně tu názor na tu hlášku Mačkáš mi hada? To já nevím, vůbec nechápu, jak se takovýhle blbosti mohla stát takováhle populární hláška. Dáme si další otázku. Jaký je nějaký tu nejhorší zážitek? Ty celý výměny vlastně. Úplně. No. Vypíchni tam nějaký ten nejvíc nejhorší ze všeho. Tak ono jich bylo hodně, ale tak jako asi nejhorší, že se mi málem zastavilo srdce. Počkej. Ne fakt. To bylo až tak vážný. No, oni vlastně jak tam byli ty hadi, jak tam bylo 13, že? Ne vlastně 12, 13. si odvezla Jane k nám. No a to bylo asi 7. den, nějak tak, takže člověk už se aklimatizoval na ty hady, vlastně s nima žil. No a vlastně 7 dní mi Roman říkal, že prostě jeden utíká. Úplně v klidu jsme seděli, bavili jsme se a hele, se mi prostě někde jeden tady, Korálovka, prostě někde tady prostě je, nevím kde, prostě možná ho najdeš. Korálovka. Kam dobrý, no, tak jako tak co, to jenom hádě. No, vešla jsem do ložnice, šla jsem tam tyjo uklidit nějaký prádlo nebo co, no a otevřelo se dveře. Aha, tam a prostě had vypadl prostě na zem z těch dveří, teď já tam zařvala jako kráva prostě a přiletěla Laura. Zvedla toho hada do ruky a říká, Miláčko, co se ti stalo, jsi v pohodě, maminka tě ošetří, až přijede. A teď já tam jsme tak stála. Cože? Had? Já tady mám mrtvice, on ošetřuje hada. No, to bylo to vtipný. Bylo to třeba dlouhé. On tak ještě klepal, že já si ho přátelé, to byl rozklepaný hadiš, prostě tento lítel hlavaný hlad, on naprosto bez hranic. Myslím, že to bolelo, ne? Nebylo to nic příjemného určitě. Lituješ to, že se ty výměny šla? Ne, nelituju. Nelituješ? Nelituju toho, protože mi to dalo, otevřelo mi to oči, že nemá smysl držet vztah jenom za účelem prostě dětmi. Myslím si, že to má smysl to stejný. Takže přátelé, vidíte? Tyto reality show, dejme tomu, nejsou jenom ku neprospěch. Normálně dokonce to může být něčemu i prospěšný. Dáme si nějakou další otázku. Přemýšlela jsi během dne, že skončí předčasně? Jo. Vlastně nějakou takovou chvíli. My jsme vlastně přijeli v pátek. Jsem přijela v pátek a v úterý jsem to chtěla ukončit. To jsem zvládla celá. Protože vlastně já jsem se tehdy přihlásila, my jsme měli zakázaný mobil, ale přihlásila jsem se prostě na Facebook. To si porušila pravidla. No a volala jsem mámě svůj. Tak ta úplně, že je v prdeli, že jim tam utekl had, takže to jsem vlastně už věděla. Už jsem věděla v úterý, že jim utekl had. Takže když jsem tam vlastně brečela ten třetí nebo ten čtvrtý den, že chci domů, že to ukončím, že tam určitě ten had utek, tak že jsem chtěla domů, ale oni mi to zakázali. No, řekli, že bychom byli úplně bez výhry. Jako víte se, přátelé, přece vám je to docela velký množství peněz. Totácu, to má 10 000 za jeden den. Přátelé, máme tady další otázku. Jak jsi se vlastně cítila při debatě s těma 8 očima? Jakož to asi dá stojí z přátel, asi všichni víte, že to bylo z té výměry takový nejvíce peperný, tam se to prostě rozjíždělo tyho na 110%. No, já jsem se cítila, no, nemoc dobře. Tam podle mě... Jako, nemoc dobře, protože samozřejmě ono to na konci je dost ostříhané, jo? Vlastně, když já jsem stála venku s Tomášem, Jane s Romčou, tak chvíli Jane tam jako pokřikovala něco nemoc vhodného, Jane. Tam už to přátelé lítalo. No a přišli jsme vlastně, nebo takhle, Tomáš seděl s Jane u stolu a my jsme byli s Romanem ještě vzadu. Čekali jsme, než se usadí, než dají druhý stůl mezi nás, protože mezi námi byly vlastně dva ty stůly. Ty museli hodně, tam by to už lítalo. takže Roman vlastně mě utěšoval, říkal, že bude všechno v pohodě, neboj se, bude všechno v klidu. No, tak jsme tam si sedli, no a teď, když se mě vlastně režisérka ptala sobě, tak nám řekni prostě, tak si se měla u nich, že? No a já jsem vlastně chtěla říct jako, já nevím, prostě tohle, ten ty pozitivní stránky, jo, že jako něco fakt dobrý. Aby se neřeklo, přátelé. Aby se neřeklo, prostě, tak když do ní začnu rejpat, tak prostě, aby jako řekla, aby si uvědomila, že jako ne všechno je u ní špatné. No jenom, že já jsem ještě nic neřekla, ona hned, kurva, a
teď ho potom na ní tak koukal. Teď oni to střihli a vlastně Roman jí tam uklidňoval, že jako všechno v pohodě, tak potom mě nechala mluvit, jo? Tak to jsem pak řekla, že tam měla brajgl. No, takže cítila, aby ti odpověděla na otázku. Ano. Necítila jsem se bezrožená. Nejhorší bylo, že když se postavila vlastně, no, to jsem se fakt bála, že mě natáčuje. Já ji fakt jako dostanu. Nedostala, Tomáš tam dal spůl. A myslíš si, že byla nějaká varianta, že by tomu třeba mohlo dojít? Určitě, kdyby jí Roman určitě nechyt, tak si myslím, že by mi napálila. Asi byla fakt naštvaná. Šla bys do té výměny vlastně znova? Jo. Ne, počkej. Šla bych do toho znova. I po tyhle zkušenosti, kterou jsem tady došla ještě jednou. Šla bych do toho znova, protože kdybych do toho nešla, tak teď koncem s Tomášem, no to je prostě špatrnka. Takže bych do toho šla a hlavně s Jensi rozumím. Počkej, to tam na vašem další otázku. V jakém jsi byla vlastně vztahu s tou Jane na začátku a jestli vlastně teď po jaký době tý výměny se tak změnil? Po výměně, čistě po výměně, tak jako asi jsem se s ním úplně nebavila, že jo, to potom, co mi tam jako napovídala. Potom po dvou týdnech zhruba z Tomášovy iniciativy, to jak on rád říkal, se mi omluvila, napsala mi na Facebooku, že má okno, že sama neví, co tam prostě. Dobrý, omluvu jsem přijela, prostě tak jsem idiotka. No a tak jsme si občas napsali, jako jak se máš, nebo to, ale bylo to takový jako nějaký. No a jsme šli do toho retra, vlastně jak jsme si dávali společnou fotku, tak ten den předtím jsem jí volala, ne, jsem jí psala, jak se máš, Janí, a ona mi odepsala, tak jsme si zavolali. Roman mi říkal o Janě spousty lží, nebo aspoň si myslím, že to byly lží, protože vlastně ona mi to úplně v Janí všechno vyvrátila, že? Takže teďkon jsme, nejsme nejlepší kámošky, jak je to prezentovaný, to určitě ne, ale bavíme se, vídáme se, občas ty víkendy, nějaká ta kalva nebo to, ale jinak, tak normálně, známý, řekla bych známý. Takže vlastně je to lepší, než to bylo. Určitě. Rozumíme si, je to zvláštní, ale fakt si rozumíme. Máme stejný humor, všechno, tyjo. Když to děvčátelé srovnáte, jak to bylo u toho stolu, tyjo, tak teď jsem, tohle tomu mi nejce doma je skoro ani věřit. No. Kdy budou malé háďat? A to se musíte asi zeptat Jane, že jo, já hada nemám. On se má novýho hada, nějakýho žlutýho, žral žábu. Posílala mi fotku, prý, aby byl trošku v přírodě. Tímto tě Jane zdraví. Čau. Hej. Až ještě otázka, Sapčo. Stala se ti nějaká zajímavá věc, která třeba nebyla odvyslená v tom pořadu? Nejenom třeba tobě, jako obecně vlastně, jestli tam něco odehrálo? Jasně. Jo, no jasně, ta tříletá holčička, ta Věkina, ona byla strašně hustá. Ona moc nemluvila, občas jako jsem tam něco řekla. A to byl asi druhý den a oni jako mluvili prostě zprostě, jo. Prostě mrtka, zmrt, tohle, to a jako dobrý, no, tak jako, jakože oni mluvili prostě Jane a Roman. Jsme seděli na zahradě. A ona úplně přiběhla prostě na toho malého pejska, prostě úplně přiběhla. Kevine, ty jsi smrt! Kevine, ty jsi smrt! A v tu chvíli jsem byla tak kálo, to pomažela mi. Vysmátá jak rajče, prostě řekla, ona fakt nemluvila. Kdo se dostala? Takže to bylo takový usměvný. Vlastně, když ta výměna začínala a jela si autem na to místo, věděla si, kam jdeš, nebo si to fakt nevěděla? Ne. A dozvěděla se, že jsme vlastně projížděli Polskem a Německem. A ten Jirka, ten můj režisér. Co to bylo vlastně za pocit? Většinou to je jako, že jezdí po České republice. No jasně. No, když si potom jednou věděla, no, my jsme jeli, že Liberec, a tam říkáme, a Liberec, ne, sakra. A zkoušela jsem to na toho řidiče, ne? Říkám, pane řidič, kam jedem? Já vám to nemůžu říct. Říkám, no tak já to nikomu neříkla. Pane řidič, nepovolil. Fakt nepovolil. A fakt jsem se snažila nic neříkat. No a potom jsme vlastně zastavili v Hrádku, tam jsem si s režisérem a dal jedno pivko na kuráž, že jo, než tam bude, protože vlastně ten Jirka mi řekl, dáme si tady jedno pivko, ať se z toho nezroutíš, než vejdeš dovnitř. Jsme jeli z toho Hrádku přes Polsko, a z Polska jsme jeli do Německa, ne? A teď já úplně jsme jeli. A on, kde si myslíš, že jsme? Já nevím, jsme v Polsku? A on, ne. A teď jsme úplně doučili. No, já jsem v Německu, no tak to je masakr. Tak to asi jsem nikdy nebyla, protože jsem mimo Českou republiku. Takže... Nikdy jsi nebyla? Ne, no byla v Německu. Jo. Takže jsem byla poprvé v Německu a to jsem měla úplně radost z toho, úplně jsem si říkala, to je super. Pojď tam máš otázku, vlastně proč jsi se přihlásil? Větší části to bylo kvůli penězům. Kdo říká, že ne, tak nevím.
ale... Přátelé, co se budeme povídat, 100 hadrů. 100 hadrů za 10 dní. To je výzva, ne? To je show. To měla tě vlastně vyměnáš způsobem život. Nejo. A v čem konkrétně si se mohu zeptat? Tak nejsme spolu s Tomášem, že? To asi ten úplně nejzásadnější. Poznal se jako jiný. Mám teď momentálně přítele, takže jsem ráda, že s Tomášem nejsem. On je taky určitě rád, že spolu nejsme. A změnila mě hodně v tom, že úplně jako nejsem tak až ostrá na to stravo, i když furt stejně moje dítě jí zdravě a bude jí zdravě, ale třeba to už tolik nepřeháním. To mi zase Jane ukázala, že jako asi jsem byla trošku magno. Mě by se vám takhle zajímalo. Vlastně jsi to lidi poznala, jak jsou v té výměně na kamery a takhle. A když jsi potom třeba tu Jane takhle poznala mimo kamery takhle, to vás nějaký A co se týká kamery jako Jane ve výměně jsem nepoznávala Jane, a když přijela, tak prostě fajn holka. V podstatě my si fakt jako dost rozumíme. Jsem ráda, že ji znám. Mě by se takhle zajímalo, co takhle na ulici poznávají tě lidi. No, docela. Co jim budí povídat? To je ten, kdy byl docela hodně populární, jak na internetu, tak v televizi, tak všude, tak mě právě jako zajímá, kde bude za vlastně chodí potom na té ulici. No takhle, když je to jako takhle venku, tak lidi poznávají a oni mají strach jako třeba mě oslovit, jo? Tam to jde vidět, že oni na mě koukají. A teď se otočí za kamarádem a jo, to je ta zlýměný, ale už třeba neřeknu, jako nepokecám, mě to třeba mrzí, že třeba oni se o mě baví a vadí mi, že se o mě baví, ale prostě mi třeba neřeknou čau. Chodí přátel někde potkat na ulici, no můžete si poslovit. A když jsme byli s Jane v retru, tak to byla paráda. To jako musím říct, že to jsme se nedostali ani na drink bez toho, aby prostě lidi už se s náma nebavili, ale je to fajn. Lidi se zajímají o to, co bylo ve výměně a po výměně a mezi osmi očima, jestli v tom nemá prsty Kazma. Tam se to řešilo, jestli no, Kazma se to nepošťoural. Nepošťoural, fakt to bylo reál, úplně. Třeba ty režiséři a takhle, měli jste od nich nějaký daný třeba nějaký slova nebo nějaký tematy, co třeba rozebírat nebo tak? Režiséři nám do toho vlastně vůbec nezasahovali. Jediné, co jakoby vedli tu jenom tak to bylo to, že oni ti řekli, ne vždycky, ale třeba pětkrát, šestkrát ti řekli, o čem se máš bavit, jo? Oni třeba řekli, hele, ty máš stravu dětí jinou, Jana vede jinou výživu, prosím, řekni Romanovi, co si o tom myslíš. A pak už nás nechali prostě, jo? Takže jakože by ti říkali, hele, teď se pohádej s ním, že chceme, aby jsme měli prostě sledovnost, tak to fakt nebylo. Super. Máš jaký nejlepší vlastně zážitek třeba z té výměny? Jaký prostě nejlepší? Mačkáš mi hodla. To bylo celou výměnu. Ale režiseři nám říkali vlastně, když jsme ukončili těch osob, o čem už tam prostě bylo, jakoby to nebyly kamery. My říkali, hele, tohle bude legendární díl, tohle bude fakt legendární, to bude všichni znát. Já jsem jim nevěřila, že vlastně já jsem neslyšela to, co říkala Jana Romanovi, když přijela. A v podstatě se ani nepamatuju těch mezi těma osmi očima. Úplně bokno. Stává se ti třeba na ulici, že po tobě lidi řvou hlášku. Mačkaš mi hadajo. To se zničilo, nestává se to mi prostě jde jako po ulici. Většinou v autobuse jednou jsem stála a nejlepší, jako když jsem sama, tak je to v pohodě, ale když jako jedu s tím daníkem, tak jako je to nepříjemný. Myslím si, že se to udělala jako posudek třeba z toho, jakoby, co viděl. No právě, no, z toho, co jakoby, se vidělo v výměně, tak já sama sebe jsem tam nepoznávala. Já normálně, když jsem to udělala, jsem si říkala, tyhle, to nejsem. Nejsem přece tak namyšlená, ty vole. Fakt, já jsem v té výměně vypadala jako namyšlená nána, prostě co se nechá vyživovat od svýho chlapa, která prostě jenom řeší úklid a dobrou stravu. A to není, to prostě není. Takže já nevím, no, podle mě si spousta lidí myslí prostě to, co jsem tam řekla. To je prostě není pravda. Takže a to mě mrzí strašně, no, jinak já jsem jako to fakt. Jo, pane, fakt je celá tohle pohodě. To je dobrá, to je prostě popovídáte si s ním úplně pohodě, že to je. Jaký byl pocit, když jsi se vlastně viděla v té televizi? Já když jsem se tam viděla. No. No, hrozné. Víš, prostě. Ti říkám, jsem se tam sama sebe nepoznávala prostě. Takže to pro mě to bylo takový divný, takový se strašně zvláštní pocit. Ještě dám jednu otázku, co se vlastně všude změnilo po jméně tím manželem? Co se změnilo? No, tak nějaký jako hlavní body. Hlavní to, že třeba už si neměla doma hada, to je jasný. No, neměla jsem doma hada. Co se změnilo? Tak bavíme se s Jane.
bavíme se s čím? Nejsem s Tomášem. Daník umí říkat Dudu. Napište přátelé všichni do komentářů, mačkáš mě hrát. Ne, jako už nepište, že to trápí. Napište to tam všichni. Ale sdílejte to, aspoň to sdílejte. Že jsem tak, kvůli Sabče, kvůli mě. Kvůli mě nemusíte. Já už jsem celé věc. Sorry. Díky moc, že vás to sdílíte, co dáváte lajky, odběry. Mějte se krásně a zatím ahoj. Ahoj. Ej. To říkám dnes? Jak to říkáš? Ej. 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 Díky moc, čau.